Proč se ty ženský neustále předhánějí, kdo je lepší matka? Já bych si nedovolila něco takového zpochybňovat. Co jsi jako bezdětná tvrdila, že dělat nebudeš a nakonec to děláš? A když máte chuť něco tý matce říct, držte hubu. Tady opravdu na prvním místě je matka. A to je taky jedna z věcí, kterou byste se měli s partnerem ujasnit. I když to je vtipný, slyšet to od matky, co má dvě děti. Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude takový odpočinkovější, protože se tady rozebereme téma mateřství, uslyšíte pár mých nepopulárních názorů, jako třeba jakou vedu u nás výchovu, jaký je rozdíl mezi klukem a holkou ve výchově, jestli je lepší delší, jako ten větší věkový rozdíl nebo ne a tak. Na všechno vám tady odpovím a samozřejmě se i nalíčím, co teďko tady vidíte, tak to jsem, na to jsem použila právě novinky, hlavně tady jednu paletku úplně úžasnou. Takže se určitě mrkněte jak na to, protože tady to líčení a prostě já to miluji. Já vím, že teďko je trendy spíš taky to jemný a foxy eyes a takhle prostě, ale já se tohodle líčení se prostě nehodla vzdát. Tak jo, tak si hezky posaďte a určitě dole rozjeďte diskuzi, budu se na to těšit, protože kolem mateřství je to vždycky výživný a jdeme rovnou na to. Samozřejmě jako první klasika péče, hydratace, hele, ceramidy, pereš to tam, vostošet, protože to je potřeba. O, ano, to je ono. A tohle to jsem měla dát jako první, ale nevadí, dám to jako druhý, a to sice tenhle ten krém vlastně pod oči, nebo krém je to spíš gel pod oči od té samé značky od Biomy a pane bože, já miluju tuhle tu značku, úplně jsem si ji oblíbila, protože za prvý cena, jo, není to tak strašný, řekla bych normálně na úrovni drogerky. Když se kouneme třeba na L'Oreal, který se tam prodává, tak kolik stojí, tak si myslím, že to je tak jako podobný hodně. Možná třeba jako 50 korun víc, možná, jo. Ale pořád to není tak strašný, jo. Takže ty ceny úplně za tady to jsou super. Fakt si tam najdete, co potřebujete. Za druhý to balení je naprosto boží, protože když to budete mít třeba v šupliku, tak vám to prostě krásně takhle vedle sebe zapadne. První, co tady je, chtěla bych být matkou, ale hrozně se bojím porodu. Neexistuje něco, jak zmírnit tento strach? Hele, takhle, já jsem se upřímně porodu taky bála, než jsem otěhotněla. A v tu chvíli, když jsem otěhotněla, tak se mi to nějak v té hlavě přeplo a já jsem se na ten porod začala těšit. Hlavně jsem se začala na ten porod těšit, protože jsem věděla, že už bude konec těhotenství a o mě se ví, že já jsem prostě si těhotenství neužívala. Berte to jako nefér vůči těm ženám, který třeba otěhotnět nemůžou. Já nebudu skrývat ty svoje pocity, že jsem fakt těhotenství nesnášela, neměla jsem ho ráda, celý ten proces byl hroznej, ale to vůbec neznamená, že nejsem vděčná za to, že jsem mohla otěhotnět. To vůbec spolu nesouvisí. Prostě celý ten proces tvorby toho člověka je náročný, je to neskutečný zásah pro to tělo. A každá žena to prostě prožívá jinak. Jo, má horší či snadnější obtíže, lehčí obtíže nebo úplně bez obtíží. Takže tady to se vůbec ani jako nedá srovnávat. Proto já úplně nesnáším, když nějaká těhotná třeba řekne, že já nevím, já jsem to často hlavně slýchala, spíš četla, že prostě, že fňukám a že... Já jsem měla tohleto a nefňukala jsem, měla bys být děčná. Já jsem děčná. To, že ty jsi měla takovýhle obtíže a zvládla si to takhle, pohoda. Já si radši řeknu, že mě něco sere a tím pádem to ze sebe dostanu a řeknu to prostě nahlas a nebudu mlčet někde v koutku a dělat, že prostě nemám problém. Prostě mě to štvalo, rozčilovalo mě to a strašně jsem se těšila na konec těhotenství. Já prostě miluju debaty na téma mateřství. Miluju to, protože já jsem tak trošičku provokatér v tomhletom. No hele, takhle, porod je prostě zakončení celého toho těhotenství a zvládlo to plno žen. Jo, bolest je to hrozná, u některých větší bolest, u některých menší bolest, u některých to trvá dlouho, u některých holky chvilku, ale opravdu, jako takhle, já jsem se taky bála, pane bože, ano, já jsem si to neuměla představit, že prostě budu za sebe tlačit dítě. A určitě si to stále neumím představit, protože jsem prostě ani jednou své děti netlačila, pouze jsem podstoupila neplánovaný akutní císařský řez, čili jsem normálně začala jako rodit, normálně mi začaly stahy všechno, ale prostě tam vznikly komplikace. U Berunky tam to bylo akutní, že okamžitě rychle musela ven, že jí klesaly ozvy a tak. A takže jsem musela hned na sál a užila jsem si tak asi 8 hodin bolestí.
a u Péti jsem si užila 22 hodin bolesti. Hele, ty bolesti prostě to bolí, nebudu lhát. Bolí to tak, že můj manžel má doteďka prostě jizvy na rukou. Na pleťko ještě použiju tenhle ten, tuhletu bázi od Bobby Brown. Pane bože, úžasný toto produkt. Já si pamatuju, že jsem poprvé tenhle ten produkt viděla vlastně u Jeffreyho a on říkal, že má právě tu suší pleť a já jsem si říkala, no tak to já nevyzkouším, protože tou dobou já jsem měla fakt hodně mastnou. No a on to doporučoval nanášet tou houbičkou a je to, hele, to je bomba, to mám tak zdokonalý tu pleť. Hele, my ženský jsme prostě tomu uspůsobený. Představ si chlapi rodit, tím se nechci žádnýho chlapa dotknout, ale pánové, ruku na srdce, jo. Protože jako to je strašná bolest, ale my ženský jsme tomu prostě uspůsobený, že to máme zvládnout. Ta bolest samozřejmě, hele, existují různý léky, různý psy epidurály, mě se ho snažili taky napíchnout, ale bohužel za tom, že jsem byla fakt extrémně zavodněná, tak mě to tam nedokázali píchnout. Prostě to nedokázali. Ono to mělo snad pomoct i pořád jako rozjet ten porod, takže se mi to snažili píchnout někdy ve 2 v noci, to bylo hrozný. A nepodařilo se to, měla jsem tam asi nevím kolik, 5 vpichů, 6 vpichů. Petr říkal, že napočítal si 11 nebo 12, nevím, jestli je to možný, ale já si pamatuju, že s tou dobou mě to fakt jako hrozně bolelo. A může ti to zmírnit takhle, ty bolesti? Jo, hele, pane bože, ženský, nestýďte se za to. Já úplně miluju všechny. Já jsem epidurál neměla, já jsem neměla nic, já jsem to prostě zvládla, tak jako nevím proč, jako to, já nechci jako zdrogovat své dítě. Proč se ty ženský neustále předhánějí, kdo je lepší matka? To se stejně nedozvíš teďko, to se dozvíš, až tvojímu dítěti bude třeba 18, začne pracovat, bude mít rodinu. Tehdy poznáš, jestli jsi dobrá matka. Ne teďko, že jsi nenechala píchnout epidural. Každá žena je hrdinka, která se rozhodne mít dítě, která se rozhodne podstoupit ten proces těhotenství, toho porodu, vychovávání dítěte, to už z ženy dělá hrdinku, nebo z ženy, jako i předtím jsou ženy hrdinky, samozřejmě. A teď se bavíme o matkách, jo, bavíme se o tady tom. Ono to tlačení zabere kolik minut? Maximálně 10, 15 minut, někomu díl, někomu kratší dobu, samozřejmě to taky to záleží, ale musíš si uvědomit, že vlastně čím větší bolest, tak tím seš vlastně blíž k miminku. A že už prostě tady to všechno se děje, protože ty už za pár okamžiků budeš mít v ruce to miminečko. A věř mi, že to je nic oproti tomu, co musíme zažívat celých těch 9 měsíců. A pak ještě to 6. nedělí, ne 6. nedělí je taky v pohodě, ale třeba období vzdoru. Pane bože, já bych teďko radši bych teďko rodila, než zažívala to období vzdoru. Co teďko máme s Péťou? A to ani trošičku nekecám. Takže buď fakt úplně v klidu. Jako tvůj strach naprosto chápu, já jsem ho měla taky. Ale koukni se, plno ženských na ten porod nadává a stejně do toho znova jdou. Stejně znova jdou do toho těhotenství. I já, hele, nesnášela jsem těhotenství a stejně jsem do toho těhotenství znova šla. Takže je to hrozný, ale není to něco tak strašlivého, z čeho bychom se měli bát. Samozřejmě jsou výjimky, ano, pořád, pane bože, mám pocit, že musím tady zmiňovat úplně všechno, aby náhodou se tam nikdo neobjevil, ale tady to se děje samozřejmě vždycky, je někde nějaká výjimka, kdy to je prostě extrémní, ale bavíme se o takovým tom běžným, průměrným prostě těhotenství. Hodně štěstí a zdraví vašemu čerstvému dvouletákovi, děkuji moc. To bylo nějak v době, kdy Péťa měl ty druhý narozeniny, no chápete, to už 2 roky, to není možný. Jak řešíš nočník? Nějaký osvědčený typ? Trpělivost a plno ručníků, protože musíš utírat loužičky. Ne, hele, jako tady je to taky těžký, protože my se snažíme s Péťou jakoby nějak komunikovat ohledně nočníku, jo, říkáme vždycky hačí a udělej EE, není EE, kdy a on co je, jako ví, co je EE, že jo. Ale prostě tam vydrží sedět jenom chviličku, pak se stane a řekne, není EE, odejde a vyčurá se jinde, jo. Takže prostě nechat tomu dítěti čas. Hele, s Verčou jsme to taky nějak extrémně neřešili, nedrželi jsme jí násilím na tom nočníku, prostě jsme jí tam občas posadili a ona si začala zvykat. Jednou nebo dvakrát se povedlo, že se tam vyčuráme, ježiš, ta je šikovná, no úžasný, fanfáry prostě a to dítě je, hele, tyjo, tak budu dělat častěji. Jo, a pak už to šlo, ale do té doby samozřejmě to byla jedna loužička vedle druhý, prostě pokakala se tam, je to normální, takže prostě nedaří se nám dát na nočník, no prostě neřešte to, každý dítě má svůj čas. Každý dítě, hele, někdo se naučí plavat v 5, někdo v 10, někdo umír ve 2 letech, někdo v 6 letech. Samozřejmě Make Up Forever HD, tenhle ten make-up, hele, proč měnit něco, co prostě funguje, takže aspoň u mě vidíte, že to není jenom nějaký plácání do vody, jakože hele, to je super make-up. Ne, to je prostě, když vidíte, že něco používám velmi často,
tak je to sakra dobrý. A tenhle ten make-up, jak už jsem vlastně říkala ve videu s líčením pro 30 a plus, tak je skvělý, protože on prostě nepraská. Je lepší věkový rozestup mezi dětmi větší nebo spíš menší? Tvůj pohled na výhody, nevýhody. Samozřejmě všechno má svá plus a mínus, to je jasný. Takže stejně tak je to i v případě dětí. Takhle, já jsem neplánovala mít druhý dítě, jo, kdo jste tady novej, tak já jsem původně vůbec druhý dítě nechtěla. Jo, není to tak, že bych se prostě jednoho dne vzbudila a řekla si, nechci dvě děti, jo. Bylo to hodně zapříčeněné právě tím, jak se všude prezentuje těhotenství a všechno, jak úplně dokonalý a neskutečný tlak na matky. A já si pamatuju, že když jsem otěhotněla, panebože, já jsem se těšila na těhotenství, když jsem ještě do té doby neměla děti, jo. Tak jsem se strašně těšila na těhotenství, hele. Ale tak strašně, že já jsem prostě chtěla být těhotná už v 16, jako jo. Díky bohu jsem neměla teda. Ale jako až takhle jsem to měla. Nicméně v tom těhotenství najednou jsem se necítila jako ty maminky z těch časopisů, kde prostě se prezentuje to těhotenství jako nejkrásnější období ženy a žena bohyně a úžasný těhotenství, první kopance, ty kráso, já jsem vypadala, to je jako kdybych projela pračkou, myčkou, to jo, parním válcem a všim možným, ty jo. A pak jako zakončení samozřejmě porod, který byl pro mě velmi traumatizující, už z té situace, co se dělo, tak i vlastně z přístupu těch lékařů a sestříček a šesti neděl, no hrozný. Hele, to je fakt, já prostě nepochopím, proč jde do zdravotnictví někdo, kdo nesnáší lidi. Naprosto dokážu pochopit, že nemáte svůj den. Já to chápu, pane bože, i já jsem prostě jedna velká prdel a jsem protivná, já to chápu, ale když pracuju v nemocnici, někde, kde ty lidi procházejí nějakou komplikací zdravotní nebo právě porodem, kde by ten člověk, co tam dělá, co tam pro toho člověka je, pacienta, rodičku, tak by měl být maximálně empatický. Třeba pacient si neřekl jednoho dne, půjdu do nemocnice a budu tam otravovat lidi a budu tam prostě rozřezaný a takhle polámaný. Nikdo nechce být v nemocnici, vyjma nějakých fakt jako hypochondrů nebo takhle. Ale jako nikdo tam nechce bejt, takže když tam někdo jde, tak tam fakt jde třeba, má i strach, že jo, co se mi děje, stejně tak prvorodička, když jde do porodnice, tak má strach, jak to bude probíhat, třeba je nervózní a pak tam narazíte na sestřičku, která se tváří na vás jak úplná kráva, je nepříjemná, stěžuje vám to, vyčítá vám, že dáte dítěti dudlíka, no mě tam málem ukřižovala jedna za to. Já jsem si říká, tak teď jsem jako dítěti ublížila. Takže já si říkám, jako proč tam ty lidi jdou, můžeš být vyhořela, tak dej výpověď a odejdi, když tě to nebaví. Když tě ty rodičky serou, když tě serou ty pacienti, odejdi, běž pryč, běž na pracák a běž, já nevím, do Lidlu. Tam tě sice ty lidi budou srát taky, ale nemusíš se o ně starat, jenom tě tam naserou a zase odejdou. Jo? Já to znám, já jsem pracovala v trafice, jo? Takže já moc dobře vím, jaký to je. Já si tady taky neplácám jen tak o něčem, o čem nic nevím. Pracovala jsem v obchodě, pracovala jsem za kasou a vím, jaký to je, vím, jaká je práce s lidmi, je to hrozný. Ale v té nemocnici to je prostě něco jiného. Když ta ženská porodila, je unavená, teď ty hormony nahoru dolů, je to náročný, nevyspala a teď vy jste na ní nepříjemný. Já tohle to nepochopím. No takže já jsem si tam prostě užila svoje během porodu, nepříjemný jak prdel prostě některý. Neříkám, že všechny, říkám některý, jo. Takže opakuju se některý, aby mě zase nikdo nechytal za slovo, protože vím, že někteří to strašně milujou. Já jsem prostě odešla s traumatem. A měla jsem takový, a já jsem si vždycky přála dvě děti. Vždycky jsem si přála dvě děti. Ale odešla jsem s traumatem a bylo to takový, že já jsem měla noční můry, že čekám druhý dítě a že to dítě už rodím a během toho porodu brečím, že to dítě nechci. Jo, já jsem si jenom představila, že tady běhá někde kolem mě moje druhý dítě a mě se normálně dělalo zle na zvracení. Normálně stáhl se mi žaludek, úzkosti jsem měla, no hrozný, tohle to prostě kdo nezažil, tak to nikdy nepochopí. A miluju to, že když jsem natočila vlastně o tady tom video, tak se tam do mě lidi strefovali, že jsem hysterka a kde si, co si říkám, tyhle ten člověk neví vůbec, o čem já mluvím. Já bych si nedovolila něco takového zpochybňovat. Nedovolila bych si hodnotit něčí trauma, protože nikdo u toho nebyl, nikdo si neprožil tu psychickou námahu, že jo. A už jsem jako ani nepočítala s tím, že se z toho dostanu. Prostě jsem nepočítala, jo, proto
jsem i podstoupila vlastně augmentaci prsou, protože i když tam jsem u pana doktora byla, tak se mě i zeptali, jestli plánuji mít děti, a jsem řekla rezolutně ne, protože to bylo všechno v době, kdy já jsem byla přesvědčena o tom, že už žádný dítě nechci. Díky tomu, že já jsem si dovolila se vlastně neplánovaně vyléčit z tohoto traumatu, kdy já jsem vlastně najednou ucítila, že ta duše, všechno, že je najednou uzdravený, ani říkám, já jsem to neplánovala, tak jsem se rozhodla pro druhý dítě. Řekla jsem to Petrovi, ten nadšený, protože chtěl vždycky dvě děti. A takže se stalo to, že v únoru jsem prostě otěhotněla a máme teda větší rozestup. Hele, ještě poslední, než se k tomu dostanu ty finální odpovědi. Já jsem vždycky takhle téma a takhle a teď prostě úplně odejdu od toho, o čem jsem původně mluvila. No ale díky tomu, že já vlastně jsem si dovolila si vylečit z traumatu, tak jsem byla hejtovaná. Jedna slečna nebo paní mi napsala, že vlastně kvůli mně vlastně nepřestanou takový ty poznámky, jako ale to si jednou rozmyslíš. Já vím, že ty děti nechceš, ale ty si jednou rozmyslíš. Kvůli mně. Takže pokud se vás někdo někdy zeptá, nebo vám řekne, ty si ale jednou rozmyslíš, to máš ještě čas, tak je to prosím vás kvůli mně, jo. Protože já jsem si dovolila se vylečit z traumatu a chtít další dítě. No, takže abych se dostala k tomu. Hele, já upřímně jsem ráda, že moje děti mají větší rozestup. Samozřejmě to má svoje výhody i nevýhody. Výhoda je, že Verča už je velká, takže mi Péťu občas může pohlídat. Když byl malinkatej, tak ona už jako si uměla poradit, jako jí bylo 6, OK. Ale prostě už jako zvládla ho třeba nakrmit a ona ho strašně ráda krmila. Jo, takže já jsem si mohla třeba dojít si na záchod, udělat si jídlo. Takže to má velkou výhodu. Zabaví se spolu. Jo, může ho fakt jako pohlídat. Neber to tak, že si ze svojí dcery dělám jakoby chůvičku. To ne, panebo, že ona ho miluje. Ona ho strašně miluje, kolikrát nám... Dneska. Ale Veronka říká, vy jste udělali hezký, dokonalýho brášku, nejlepšího brášku. A my, je, to je roztomilý, když, jako ten, když víme, jaký je proces vlastně tvorby, tak je to takový divný, že nás takhle chválí. Ale jo, OK. Jo, a miluje ho. A ráda ho hlídá. Panebože, ona ho strašně ráda i přebalovala. Kdykoliv jsme šli Péťu přebalit. Jo, a nedali jít o tom vědět, tak to byla naštvaná. Ona prostě ne, musí být u toho, jo. A hrozně ráda i ho vozila kočárkem. Blbnou spolu, prostě neskutečně sousedi by mohli vyprávět, jak ty tady lítají a dupou a řvou. Oni řvou, ty děti furt řvou. Samozřejmě nevýhodu to má takovou, že je tam teda ten větší rozestup, čili hraní. Veronka brzy přijde do puberty a tím pádem pro ní brácha bude otrava. Možná, nevím. Jo, já jsem to tak měla. Moje ségra mě otravovala, i když jsme od sebe 3,5 roku. Jo, prostě tam byl moment, kdy já jsem v pubertě a ona ještě ne. Takže jsme se prostě totálně jakoby rozcházeli. A takže já si myslím, že tam to bude, že pak jako se odcizej na nějakou dobu, protože Verča bude prostě větší. Ale zase se sejdou takhle prostě. A nebo si to nemyslím, nebo to je bude jako v pohodě, já nevím. No. Korektorem zakryjeme, co je třeba. Tohle ten tart je naprosto boží, hele, to je investice, která se vyplatí, pokud scháníte něco, co krásně zakryje, nevysuší a drží, tak jako tohleto je váš korektor, to mi věřte. Na vykontrování použiju tento tekutý bronzer od stínu Sandy. Krásná pigmentace a moc mi vyhovuje to, že to je takhle tekutý. Co jsi jako bezdětná tvrdila, že dělat nebudeš a nakonec to děláš? Já jsem byla přesně ta bezdětná. Jako já nechápu, proč ty rodiče dávají těm dětem jako telefony? Jako to je strašný. Nedávno jsem viděla rozhovor s nějakou holku, která tady to říkala. Nějaká 18-letá, jakože tady to jako nechápe. Říkám, holčičko, já jsem to nechápala taky. Teďko prostě jsem vděčná za to, že můžu svýmu dítěti pustit na telefonu třeba Binga, cokoliv. A já si můžu dát aspoň jednou za 2 měsíce kafe v kavárně. Sice na 3 minuty a popálím si hubu, protože on tam prostě stejně nevydrží, ale dám si. Nebo když jedeme MHDčkem a to dítě prostě se nudí, Péťa se nudí, s Péťou někam takhle jezdit, to je, věřte mi, to je horor. My nechodíme s ním ani do restaurací a když chodíme, tak je to tak, že jeden z nás se musí rychle najíst, aby pak mohl s Péťou odejít a ten druhý se najedl, jako, to je jako hrozný, takže... Opravdu za tady to já jsem vděčná, ale samozřejmě jsem přesně byla ta, že jako nikdy v životě tady to dělat nebudu. Já to dělám. Teďko jsem s Peťou jela do Prahy a jela jsem s ním autobusem a metrem.
Takže to by taky bylo něco. Tím autobusem to šlo, ale jsem tam musela něco pustit, protože on prostě on je nezmar, on nevydrží na jednom místě a potřebuje furt jako něco dělat. Takže já jsem mu to pustila, aby ho to na chviličku zabavilo, aby tam nekřičel na tom, v tom autobuse. Jo, vy třeba vidíte matku, jak dává dítěti telefon v autobuse a prostě hned jakoby kamenuje. Věřte mi, že ona to dělá kvůli sobě, to za prvý, aby měla klid, aspoň na chvíli. Ku podivu, pane bože, i rodiče na sebe myslí a chtějí mít klid, pane bože, jo? Nechtějí mít furt neustálej zmatek, řev a chaos. Ano, chceme mít klid, tak někdy sáhneme po takovýhlech jakoby věcech. Ale pak jako když tam to dítě řve, tak jako to tak jako všechno špatně. Všechno, cokoliv vlastně matka udělá, je špatně. Kde berete tu krásu? Jsem před porodem a vypadám jak koště. Nechci vidět, pak dál už to tady nemám. Hele, já jsem 2 roky po porodu a až teďko se začínám cítit dobře. To za prvý. Samozřejmě děkuju. Prostě všechnu, tady tu slávu, je krása, to má na starost make-up. To mi věřte. Ale jako já jsem byla před porodem normálně, jako kdybych strčila hlavu do vosího hnízda. To bylo strašný. Já byla obří, hele, moje celulitída měla celulitídu. To bylo strašný. Takže jako, hele, seš před porodem. To, hele, vůbec neřešte, jak během těhotenství vypadáte. Proboha, vaše tělo prochází tak neskutečnou, náročným procesem, neskutečně náročným. Jo, pane bože, tvoříte člověka. Hot, budeme pár těch týdnů či měsíců vypadat jak prostě neskutečný zombie příšery, ale nebojte, porodem to skončí. Splastnete a zase se vrátíte do vlastně téměř původní podoby. Jo, téměř říkám, protože samozřejmě kolikrát to tělo je poznamenané, třeba vytáhnou kůži, já mám neskutečně vytáhnou kůži na břiše. To, že tamhle nějaká na Instagramu v těhotenství vypadá úžasně, hele, na fotce, věřte mi, to je fotka, nebo krátký video. Já jsem si taky udělala takhle pár krátkých videí a fotek, kde vypadám jako svěže úžasně. Pak jsem to vypla tu kameru a sedla jsem, vystrčila jsem břicho a rozdejchávala jsem to tak 2 dny. Jo. To, že ona se tam takhle tváří na hry, třeba má hemeroidy, nebo strašně prdí a smrdí u toho. Takže buďte úplně v klidu. Je to těhotenství, neřešte to, nějak to přežijte, odroďte to a pak to bude dobrý. Na zafixování použiju tento pudr od Fenty Beauty v odstínu Butter. Tenhle ten pudr jsem strašně dlouho hledala a vůbec jsem už jsem byla zoufala, myslela jsem si, že mi ho snad sebrala nějaká klientka, nechci na nikoho nic házet, to ne, ale že už jsem byla fakt tak jako úplně hotová, že si říkám, to není možný. Víte, kde jsem ho našla? Za pračkou. Neptejte se mě, jak jsi tam dostal, já to sama nevím. Důležitý je hlavně ten střed v obličeji, takže tam jsem udělala baking a vlastně na zbytek vezmu už jenom štětec a takhle to lehce po podrufu, tady to lítá. Teď ten obličej je ale extrémně matný, což já nemám ráda, tak použiju tenhle ten setting spray od Berry M, pane bože, miluji ho. A díky tomu si vlastně ten make-up i lépe sedne a odstraní se ten vlastně přehnanej, matnej finish, který tam prostě nechci. Čo byla podle teba nejtěžší pri Verči a čo pri Peťovi? U Verči, teďko zpětně, když na to tak koukám, tak tam nebylo vlastně těžkého nic. Až teda na období vzdoru, ale to si myslím, že zná většina rodičů, že období vzdoru je velice jako radši 6 nedělí, dámy a pánové. Raději 6 nedělí, raději stávat několikrát za noc, než tohle. To je strašně, já jsem normálně jednou i brečila tady před barákem. To bylo hrozně, jak jsem byla už zoufalá, to bylo strašný. Pak teda to těhotenství, ale tam to způsobil právě ten šok, že jsem se necítila tak, jak se to všude popisovalo. To se o tom ještě tolik ani nemluvilo, že těhotenství může být i na nic, jo. Takže já jsem byla v takovém šoku, tak možná i to, ale jinak. Pak teďko je taková, že už začíná, že už má jako tu svoji hlavu a je v pubertě a začíná jakoby chytat věci od nějakých jako spolužáků, tak jako s tím bojujeme. A když se střetnou 2 stejné povahy, čili já a Verča, tyjo, to jsou boje, to je strašný. Jako já se říkám, Petře, ale ty se posereme z ní, až bude v pubertě, to bude hrozný. No a s Péťou to bylo těžký, ani ne tak 6 nedělí, no, možná to bylo 6 nedělí. Když ono to trvalo dlouho, a to sice, že to uspávání bylo hrozný. To bylo strašný. To trvalo třeba 2-3 hodiny a to řval. V kuse řval.
To bylo tak hrozný, že já jsem měla normálně, teď už to můžu říct i nahlas, moje myšlenky na sebevraždu. Jo, byla jsem vyčerpaná, byla jsem emočně strašně rozhozená a nevěděla jsem už, co mám dělat, aby to dítě nebrečelo, jo. Proto je tady to období extrémně citlivý. A když máte chuť něco té matce říct, držte hubu. Protože vy nevíte, čím si ta matka zrovna prochází a co všechno udělala už proto, aby to vycházelo. A teď přijdete s nějakou poznámkou, proč nekojíš, ještě do vás třeba jedou kojením, jo. Teď bojujete s tím řvoucím dítětem, nedaří se vám kojit a kojíš a proč nekojíš a musíš kojit a mlč. Prostě každý je expert na cizí dítě. Extrémní. A na co všechno to ta matka dělá špatně. A to jsou úplně úžasní experti, ale pak se koukněte k ním domů, jak to tam u nich vypadá. A to bylo to, kdy já jsem se teda rozhodla přestat kojit. Jo, že to nebylo jen tak jako z plezíru. Bylo to opravdu, že jsem si procházela něčím tak strašným. A víte co, nejhorší je, že ty myšlenky, já jsem si je uvědomovala naštěstí, že to nebylo něco, že bych byla nějak oblbnutá, ale ty myšlenky prostě mě samotnou i děsily. Jo, najednou to tam bylo a najednou v jedné vteřině myšlenka, v druhé vteřině, pane bože, na co to myslím. Jo, takovýhle to bylo. A teď bojujete sama se sebou, cítíte se strašně. Jo, že už prostě co udělat a teď ty myšlenky, no, hrozný. A já řekla jsem, a já to kašlu, prostě přestanu kojit. Zkusila jsem to prostě, odstavila jsem ho, hele. A klid. A najednou byl klid. Takže pokud prostě cítíte to, že byste třeba měli něco přestat dělat, třeba ku příkladu přestat kojit, kašlete na to, co si okolí myslí. Kašlete, to okolí není u vás doma, nevychovává to dítě, není tam, takže ať si okolí políbí zadek a vy to udělejte tak, abyste vy tady opravdu na prvním místě je matka, věřte mi nebo ne, protože spokojená máma, spokojený dítě, ty děti to poznají a nejvíc důležitý je, aby ta matka byla klidná a spokojená, protože v tu chvíli se to odrazí vlastně na té péči o to dítě. Odrazí se to na tom dítěti. To je důležitý. Ne za každou cenu kojit, prosím tě, abych jako kojila, protože kojení je nejlepší na světě. Pane bože, je to skvělý. Ano, kdo může kojit, je to skvělý. Ale není to jediný, to, co prostě jediný na světě, co musí být. Není to tak? Není to tak, hele, já jsem kojila přes 2 roky dceru, 2 měsíce nebo necelý 3 měsíce syna. Mám to z obou břehů, mám to na porovnání. A kdybych to měla ukončit znova, tak to znova ukončím. A jsem o to horší matka. Můj syn mě miluje i tak. Kdykoliv mě vidí, máma, mazlí se mnou, leze ke mně do postele, pusinkuje mě. Nevím, já jsem si nevšimla, že můj syn by nějak jako strádal po tom, co jsem přestala kojit. Roste krásně, dokonce vyšší než děti v jeho věku. Je to velký, zdravý, šikovný kluk. A to je vždycky téma, který mě dokáže nejvíc naštvat, protože vím, jaký jsou kojofašistky na internetech. Vím to, protože jsou hrozný, jsou úplně pošahaný, ty mají mlíko na mozku, ty ať radši přestanou kojit, protože jim to mlíko na mozku nedělá dobře vůbec. Ty. Všimněte si po tom, co jsem si vlastně přestříkala ten obličej, tak jak je to hezky presně, ani ten obličej tak matnej. Ten setting spray, ten fakt jako potřebujete, to je ten dewy setting spray, ne ten matte, jo. Ten je všude teďko v drogerce, v tom v DMku, ten dewy je permanentně vyprodaný. Tak snad ho doplněj. Jak poznám, že je to ten pravý, se kterým stojí za to mít děti? No, tak to je velice zajímavá otázka. Já bych si asi řekla, takhle nejdůležitější je shodovat se v tom vlastně s tím partnerem, na, co se týče třeba výchovy, co se týče, jak to bude fungovat doma, což si myslím, že si plno páru ani neřekne, jak to bude a pak vlastně vznikají takový rozbroj, jakože ty jsi matka doma a ty mi uvář a já chodím do práce, takže já se starat nebudu. Vím, jako jsou takovýhle případy, kdy opravdu se i chlap nestará, protože prostě ta ženská je na té mateřský a je to její práce. Ale neuvědomuji se, že ta její práce je 24/7, když to on je v práci třeba 12-14 hodin, pak jde domů a má třeba den, 2 dny volna, kde má ženská to volno. Jakože hele, OK, já budu prostě doma s dítětem, ale nebude to tak, že ty přijdeš a budeš očekávat ještě navařeno, naklizeno a že se o tebe tady budu ještě starat, protože já tady budu mít na starost jedno dítě a nechci být ještě na starost další dítě. Jo, protože já nevím, ty chlapi si někteří myslí, jakože ta ženská je tam od toho, aby o něj pečovala, jako já tam mám pečovat hlavně o to dítě. Jo, ty jsi dospělej chlap, který si dokáže udělat večeře. Jasně, když po celém dní z práce jsi unavený, tak jasně, ženská může uvařit, jo. Ale nemělo by to být, ty mi musíš uvařit. Ty tady musíš mít uklizeno.
zodpovězeno. Já dělat nic nebudu, protože já jsem ten živitel a ty jsi ta matka na té mateřský. Já jako první použiju tento nádherně tmavě hnědý. To je nádherná pigmentace. Ty, já jsem do toho ťupla jenom z lehoulinka, tyjo, a to je, tak to je bomba. Hele, to je ideální dáreček k Vánocům pro někoho. Ahoj tedy, bylo to pro tebe těžké vzdát se kvůli dětem svobody? Hele, ani ne, protože já jsem se docela dost vybouřila v pubertě a do svých 24, než jsem poznala Petra, tak jsem fakt jako bouřila hodně. Jakože fakt hodně, takže jako něco takového mě neděsilo. Horší to možná bylo právě s tím druhým, protože už jsem věděla vlastně, co mě čeká. Samozřejmě v tu dobu je to šok nejenom, že nemáte časy ani nalíčit nic. A teď už jsem jako věděla, co mě čeká a jak už jsem se zase zvykla na to být vlastně celkem samostatná, že si můžeme říct, že tamhle dáme Verču a pojedeme s Petrem někam, jo, přes noc i takhle a pohoda. A teď to zase tak, to si myslím, že bylo pro mě těžší. Cítíš se někdy zničená z dětí? Někdy? Jako samozřejmě, protože děti umějí dát dost zabrat, když to jsou takový torpeda jako ty moje, protože to je šílený občas. Jsou úplně nezastavení. Péťa, jako on jen tak řve. Jen tak, ne že by jako co trápil, on prostě začne řvát. A řve. A to řve to tak moc, že vám to vyloženě trhá uši. Takže na tady to vás ale nikdo nepřipraví. Nikdo. Na to se nedá ani připravit. Maximálně jít učit do školky. To možná. Ale i tak, jako, i tak prostě na to vás nikdo nepřipraví. A nejlepší je, že pak přijdou moralisti. A pak přijdou moralisti, že si dovolíte něco k jí říct. Jo. Děti ještě nemám. A ta představa, že už nemám čas skoro na sebe, mě úplně děsí. Hele, takhle. Je to veliký nezvyk. Je to veliký nezvyk, ale není to trvalý. Jo, to, že samozřejmě jsou případy, kdy opravdu nemáš čas si pomalu ani vyčistit zuby, nebo na to zapomeneš, ale není to trvalý, je to dočasný. Ze začátku hlavně je to náročný, samozřejmě. Prostě musíš stíhat všechno, když to dítě spinká nebo spinká na tobě, ale to je dočasný a věř mi, že tady to období uteče rychle. A já třeba teďko se dokážu tady nalíčit full face i s Péťou. Jo, sice mi tady chodí, trvá to trošku díl, ale dokážu to. Jo, a ono čím starší to dítě, tak je to lepší. Není to trvalý, je to fakt jenom, dejme tomu na rok, pak už je to lepší, jo, dejme tomu, jo. Pak už ho můžeš třeba dávat babičkám na hlídání, třeba na několik hodin a tak, případně pokud jsou, jo, a pokud chtějí hlídat. Vůbec i to miminko, když je malinkatý, tak dokáže se i ten partner o něj postarat třeba na 3-4 hodiny. Stačí odstříkat mlíko, dát ho do lahvičky, prosím vás, lahvička není nic jedovatýho, co by to dítě zabilo, zadusilo a takhle, takže neodsuzujme neustále lahvičky, že prostě to se nesmí přiblížit dítěti, to samý i dudlík. Jak jsem mluvila o tom, že matka by měla být klidná, spokojená, tak to i zahrnuje i to si zajít třeba tamhle na kávičku, vypnout na 3-4 hodiny. Ten otec je otec. Je to úplně stejný rodič jako ta matka, úplně stejný, není o něco míň. Není o něco míň než ta matka. Takže i on se může postarat o to dítě. I on si to dítě může třeba na 4 hodiny vzít. Jo. A aby ta máma prostě mohla odejít třeba s kamarádkou, nebo na nehty, na vlasy, nebo se jenom projít do lesa. Je to strašně, strašně důležitý umět vypnout a odpočinout si. Jo, žádný tak sis neměla dělat děti, když si chceš odpočívat. Co je tady to za debilní argument? Já svoje děti miluju, ale prostě občas chci někdy vypnout. To je to tak jako takovej problém? Hele, od práce máme taky dovolený, abychom mohli vypnout, odpočinout si od práce, tak proč si nemůžeme odpočinout třeba na 3 hodiny, na 4 hodiny od toho dítěte, nebo na půl dne. To dítě najednou nestratí zájem o matku po půl dni, když bude s babičkou nebo se svým otcem. Ono se nic nestane, věřte mi. A to je taky jedna z věcí, kterou byste se měli s partnerem ujasnit. Aby byl schopný si o dítě postarat už od začátku. Zapojujte ho do koupání, uspávání. Já jsem třeba tady to nedělala u Verunky, že jsem všechno fakt dělala sama, protože jsem si myslela, že já to mám dělat, protože jsem máma. Jo, teďko ne. Na, uspěj ho. Jo, ať taky prostě ten partner se zapojuje. Ale nedělala jsem to a tím pádem Verunka byla zvyklá jenom na mě, třeba při uspávání. A když jsem po roce šla s kamarádkama na vínko, tak Petr mi zoufale volal, že mu tam Verunka brečí a nemůže jí uspat. Nevěděl, prostě nevěděl, jak jí má uspat.
Jak se učí dítě odplenkovávat? To nevím. I když to je vtipný slyšet to od matky, co má dvě děti. Nevím, já už nevím, jak jsme to dělali s Verunkou. Prostě jsme jí sundávali plínu, zkoušeli jsme jí posazovat na nočník, nechávali jsme tomu volný průběh. Jak se z toho všeho nezbláznit? Holka, prosím tě, až na to přijdeš, dej mi vědět, taky bych to ráda věděla. Jak jsem řekla a znova řeknu, je to důležité, že je důležité umět vypnout. Tak a já teď použiju tento nádherný odstín. Koukněte se na to. To je nádhera. Budou hodně tmavý kouřovky. Terrible Twos. Taky u vás probíhá, nebo je Péťa pohodář? Rozhodně to u nás probíhá, je to šílený. Nejlepší včera, tyjo, to byla taky bombička. Jsem přišla do pokoje k Verunce a tady vidím, jak Péťa v černou fixu začíná čmárat na stěnu pod oknem. A já, Péťo, ne! A teď on se otočil. A teď viděl, že k němu jdu. Tak se otočil zpátky a rychle tam jako čmáral, aby tam toho načmáral co nejvíc, než mu to seberu. Ty krása, že já musím fakt jako vymalovat celý byt, protože všechny stěny jsou buď to počmáraný, nebo opatlaný. To je úplně, to je šílený. Včera jsem odlakovačem čistila podlahu taky od nějaký fixy. Televizní stolek jsem čistila od fixy. Konferenční stolek jsem čistila od fixy, panebože, my máme fixy úplně všude, tyjo. Na stěně máme pastelky, ale furt si říkám, že je to prostě jenom období, že teďko musíme přežít poslední rok do těch tří, kdy to začíná se právě sklidňovat. Teďko použiju tuto fixu na linky, je to Gabriela Salvet z té nejnovější kolekce, té Veroniky Biasiol, výborná, výborná linka, jenom nesmí být moc dlouho otevřená, nebo moc dlouho, když dlouho maluju, tak už si všímám, že to jakoby vysychá. A to jí mám jako docela krátkou chvíli na to. Že já tady mám zkušenosti s jinýma, který fakt jako vydrží dlouho a už při tom malování se to začíná zadrhovat, jak to zasychá. Ale ona pak jako drží. Teď jsem si uvědomila, že jsem se nedodělala obočí, to, takže použiju tu fixu a jenom tady domaluju pár takhle chloupku opticky. Dbejte, aby mezi řasy byla taky barvička, protože pokud si namalete takhle vnitřní linku a pak dáte ještě stíny vlastně na spodní víčko, tak se může stát, že mezi řasy tam vlastně nic nebude, bude tam prázdno a vytvoří vám to takovou světlou linku. Hned předvedu, tady mám stíny, tady nanesu takovou linku. Jo, a teď si můžete všimnout, že mi tady vlastně vznikla taková světlá linka prázdná, když to tady, to mám hezky vyplněný, takže tuškou, dobře ořezanou, takhle jenom sem tam čmárnout trošičku mezi řasy, pak vezmete nějaký uší štětec a takhle to rozetřete, tím tu barvu hezky roztaháte a upravíte. Ahoj, jaký styl výchovy upřednostňuješ? Přesně ten, co je extrémně nepopulární. Prostě třikrát vysvětlím, řeknu, proč to, co dělá, dělat nemá, a když ti neposlechne, tak prostě přijde nějaký trest. A použiju tuhletu novou řasenku od Benefit Fun Fest. A jsem na to zvědavá, že já jsem ještě nepoužila, abych byla upřímná. Už tady mám tak 2 měsíce. A jak víte, tak u mě jako testování řasenek to je úplně... To je trošičku oříšek, protože mám ty řasy prostě rovný a neudržejí se nahoře natočený. Takže zkoušet jakoukoliv řasenku taky jako náročný. Jediný, co na mě funguje, jsou řasenky voděodolný. Víte co, aby ty řasy byly vidět, jo? By tam bylo něco vůbec vidět? Řasy to zvedlo, ale neudrželo je to nahoře. Ač jsem si je teda natočila, ale jak říkám, tak já jsem na tady to prostě zvyklá. Ty moje řasy nahoře udrží jedině voděodolná řasenka. No a už jdou pomalinku dolů. Tady se ještě drží nahoře, ale tady už jdou pomalu dolů. No to je prostě úděl mých řas. No. Postižené dítě. V těhotenství se na to přijde a dítě si nenechat. Za mě chápu, ale kritizovat potrat v tomhle samozřejmě záleží, o jaký vlastně typ postižení by asi šlo, protože zase musíme myslet na to, že pokud bychom přivedli na svět dítě, pro který by ten život vlastně ani nebyl život, byl by celoživotní ležák a vlastně by byl takový jako, jenom by ležel, nehýbal se, jenom by koukal, nic, tak si myslím, že to se nedá ani nazvat životem, to si myslím, že to dítě má, vlastně mu způsobíte, vlastně vědomně mu způsobíte trápení. Jo, náročný život. Pokud se jedná o nějaký postižení fakt jako špatný, tak raději to ukončit. I když je to strašný. Jak zvládáš pocit,
kdy nevíš, jestli něco děláš správně nebo špatně. No ale to náročně, jako co vám budou. Protože fakt jako v tu chvíli vy nevíte, že to, co teďko děláte, fakt je dobře. A třeba jedete podle knížek a nakonec z toho třeba, já nevím, vyroste rozmazlený parchant, který neuznává názory druhých, jako jo. Si vemte jenom respektující výchova. Jenom tady to, jo. Což neříkám, že jako je špatně, ale všimněte si, jak ty maminky, které jedou respektující výchovu, tak nerespektují ale druhý. Tak si vemte, že to dítě se učí teda respektu, že má něco respektovat, nebo ono má být respektováno, ale když vidí u těch rodičů, že oni sami třeba nerespektují ty druhý, a vemte si, že ty děti, oni jsou houby, oni nasávají všechny informace a i když si myslíte, že vás neposlouchají, tak oni vás slyší. A když uslyší, že někoho pomlouváte, že na někoho nadáváte, zesměšňujete ho, tak to dítě to odkouká, takže fakt jako na to bacha. Tak toto dítě se třeba naučí jako jo, moje máma mě respektuje, ale ostatní ne, tak takhle to já taky budu mít. Prostě musíte mě respektovat, ale prostě já vás respektovat nebudu. Protože to kolikrát jako můžete vidět v různých diskuzích, jak ty matky prostě jedou do těch jiných matek. A já jedu tu respektující výchovu a prostě úplně ze sebe dělají královny všeho míra. No ale to po nervy, co vám budu, protože vy vlastně to, jestli děláte něco dobře, poznáte, až když je to dítě větší. Do té doby prostě vy to nepoznáte. Vy si budete třeba říkat, jo, dělám to dobře, a pak zjistíte, že jste vychovali neschopného jedince, který je arrogantní a myslí jenom na sebe, na svoje potřeby a ostatní potřeby ho nezajímají, protože on je vlastně na tom prvním místě, že jo. Teďko používám tvářenku od Make Up For Ever, která je úžasná. Mám jí chvilinku a úplně jsem se jí zamilovala. Tam hodím ještě trošičku stříbrný. Neodolám. Chcete ještě další děti? Ty šedivý vlasy, který mi tady přibyly za 2 měsíce, nestačí jako odpověď. Bojím se, že porodím dítě a nebudu ho mít ráda, nebo se mi nebude líbit. Tak tady předpokládám, že asi budeš hodně mladá, protože že se ti nebude líbit. Hele, o tady to všechno se neboj, se postarej hormony. Ty to dítě budeš milovat. Samozřejmě může se stát, že na začátku může být nějaká poporodní deprese, která ti znemožní ten takový ty první kontakty s tím miminkem a může to být náročnější, ale ty si tu, prostě když budeš tu cestu, si k tomu miminku najdeš, neboj se. To dítě budeš milovat tak moc, že budeš schopná skočit před nákladák, jenom aby se tomu dítěti nic nestalo. Budeš schopná vydloubnout vlastníma rukama někomu v oči, jenom kdyby tomu dítě skřivil vlásek. Dokázala bych člověka vykuchat holýma rukama, kdyby ublížil jednomu z mých dětí. Takhle prostě taková je láska. A že se ti nebude líbit. Já si myslím, že si neděláme děti, aby se nám líbily, ale aby jsme vychovali další generaci a hlavně milujeme pro to, jaký jsou, že jo? A ne pro to, jestli jsou hezký nebo nejsou. A já ty rty zvětším, tím pádem musím jet tou linkou, tou konturkou nad hranici rtů. Na rty použiju tu rtěnku Gemini od No So Funny Annie. Výchova kluka a holky. Hele. Prozatím je to tak, že to je prostě ying a yang. Totální rozdíl, jako takhle, Vrča je taky jako ďábel, je to taky takový, že je naspeedovaná různě a lítá tady, ale prostě ona byla prostě klidnější. I když jsme si s Petrem mysleli, že není, byla klidnější, mnohem klidnější. S ním je to úplně šílený. Úplně šílený to s ním je, protože on se prostě nezastaví. Ten kluk furt dřeve, furt běhá, furt je všechno špatně nebo dobře. Chce, abych ho vyndala z postýlky, tak ho vyndám, tak řve, že jsem ho vyndala z postýlky, tak chce zase zpátky do postýlky. Řval taky, když jsem třeba odemkla. Ano, odemkla jsem byt a to bylo špatně. Pak jsem zavřela byt, to bylo taky špatně. Ty krásu, jako tady to jsem s Verunkou neznala upřímně. Fakt, že ne. Jako, takže je to sranda s ním, no. Je to sranda. Uvidíme, jak to bude probíhat v pubertě. Mateřství, práce, čas na sebe, jak jsi fungovala s miminkem? Hele, náročně. Samozřejmě, je to náročný s tím miminkem a do toho se věnovat práci a do toho třeba se starat ještě o domácnost. Jako když je to dítě takhle větší, tak už to jako nějak jde. Když je fakt, že to miminko, ono zase furt spinká, tak to jako pokud spinká, tak je to taky dobrý, ale takový jako zbytečný stresy, no. Je to těžký. Jako bez Petra bych to nedala. Ani náhodou.
kdybych chodil tak jako do práce, kdyby nešel na rodičák, tak bych prostě nemohla pracovat. Ahoj Terko, zajímalo by mě, jak si těsně po porodu zvládala běžné povinnosti jako uklid a tedy. Já bojovala. Jako takhle, já jsem potřebovala mít další dobu klid, protože jsem byla po císařském řezu. Ale jako hele, prostě jsem uklízala to nejnutnější. Prala jsem to nejnutnější, čili hlavně to poblit je pokaděný v oblečení. Ale jako nějak jsem to extrémně neřešila. Prostě jsem tady hlavně byla pro to miminko, hlavně v tom šesti neděli jsem tady prostě byla pro to miminko. A víc jsem to jako neřešila, protože fakt jako uklidila jsem fakt jenom to nejnutnější, když Péťa spinkal. Já jsem minimálně teda potřebovala přes den spát s ním, jako to bylo jako celkem jednoduchý, protože já si pamatuju, že Verunka, když se narodila, tak jsem potřebovala často spát přes den. Jako samozřejmě taky s Péťou jsem občas jako úplně padla, byla jsem unavená, to jo. Ale přijde mi, že jsem fungovala přes den líp. Právě proto, že jsem vlastně byla už zvyklá, jo? Že byla jsem zvyklá na ten veškerý schon kolem miminka a všechno, že to pro mě nebyl takovej šok. Takže, a byla jsem zvyklá na nedostatek spánku, takže to šlo, ale jako nebyla jsem taková, jako musím mít naklizenou, ne, to ne, je to i zbytečný, vůbec dětma je zbytečný, jako uklízet. Kdybyste viděli teďko náš byt, to je strašný, všude hračky a pak ponožky a teďko, co jsem vymetla spod gauče, to je prostě úplně, hele, já tam jednu najdu normálně vchod do Narnie, tyjo, po tom, co tam jsem teďko všechno vyhrabala, tyjo, bych se vůbec nedívala, kdybych to tam našla. Já jsem tam našla i obracečku. Tak jsem učesená, trvalo mi to asi 3/4 hodiny, nevadí. Nicméně teďko jsem se strašně zamilovala tyhle ty měkký vlny, protože jsem tady objevala svou starou kulmu. Sice to je nějaký pomalejší, ale tohle to jsem vidíte, to mě baví. Sice mi to do rána nevydrží, protože ty vlasy už potřebuju umýt, protože už je to fakt jako asi čtvrtý den. Jo. Čtvrtý den, co jsem si měla vlasy, což je ještě furt jako super, jo. Furt vypadají dobře, ale už to chce. Jinak paletka Sultry od ty Anastasie Beverly Hills je naprosto úžasná. Já jsem tam právě hodila přesto ještě trošičku toho stříbrného a to udělalo tak krásný efekt, to je líbí se mi. Nejradši bych teďko někam vyrazila ven, fakt že jo. Dejte mi určitě vědět dolů do komentářů, co říkáte na tohleto líčení, co říkáte ku příkladu na vlasy. Já doufám, že vás video celkově bavilo, že třeba zkusíte tohleto líčení a tak. Nicméně myslím si, že ta paletka bude super dárek Vánocům pro někoho, kdo se rád líčí, protože koukněte se, ale uděláte s tím i jemný líčení. Musím s tím zkusit jemný. Zítra jdeme do vánočního domu, tak to využiju. Tak se mějte krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.